Je počátek roku 1960. Drazí spoluobčané, soudruzi a soudružky, při vstupu do nového jubilejního roku naší lidově demokratické republiky... Novoroční poselství Antonína Novotného k národu je jako vždy plné optimismu a radostných perspektiv. Ostatně radostné perspektivy a šťastná budoucnost zněly kolem nás téměř nepřetržitě už po 12 let. 12 let uplynulo od února 1948, kdy pracující lid převzal do svých rukou moc ve státě. Můžeme být opravdu hrdí na to, co jsme v naší vlasti za tuto dobu vykonali. Pod vedením Komunistické strany Československa díky obětavému úsilí všech našich pracujících se podstatně změnila tvář naší vlasti. Velký papírenský kombinát ve Štětí vyrostl za druhé pětiletky. Noviny, rozhlas, televize i filmové týdeníky přinášely každý den nová a nová svědectví o úspěšném budování socialismu. Pracující lid v montérkách, kouřící komíny, vysoké pece a traktory na polích. To byly symboly smělé cesty vpřed. Tuny uhlí a oceli spolu s hektolitry kyseliny sírové. To byly záruky šťastných zítřků. Neméně důležité však také bylo, aby si občan neustále uvědomoval, proč že se mu žije stále lépe a radostněji. Leninismus se odráží v práci našich lidí a smělých plánech ve všech oborech socialistické výstavby. Leninismus se prostě stal všudy přítomný. Poválečné budovatelské nadšení se změnilo v úřad. Lidé už nechodili na brigády, aby přiblížili světlé zítřky, ale proto, aby jim někdo někde připsal u jejich jména čárku. Španělský sál pražský... Ten posun, ta změna myšlení občanů byla však tichá a nenápadná, přehlušovaná halasným heslováním. ...že naše společnost je už společnost socialistickou, že v našich zemích už socialismus definitivně zvítězil. Pro mnohé to byla jen další fráze, ale pro mnohé naplnění celoživotního snu. Nedělní ráno 12. června 1960. Československo se probudilo do dne voleb poslancům národních výborů a národního shromáždění. Mnohde se volby staly příležitostí k radostné oslavě. Muziky hrály, ba i písnička leckde vytryskla na cestě do volebního střediska. Ano, mnozí dávali svůj hlas z upřímného přesvědčení, protože věřili ideálům nové spravedlivé společnosti. Faktem však je, že volby byly jen kamufláží. O politice se rozhodovalo jinde. Kdo nesouhlasil, měl jedinou možnost nevolit. I když se někdo k tomuto gestu přece jen odhodlal, na konečném výsledku se to stejně neprojevilo. Praha se v těchto červnových dnech stala městem radosti a veselí, přehlídkou síly a krásy naší mládeže. I spartakiády byly poznamenány onou dvojí tváří našeho života. Vystoupení mládí, to byla strhující a jásající píseň, velkolepá manifestace optimismu, zdraví a života. Tisíce lidí nacvičovali s chutí a opravdovým nadšením. A další tisíce proto, že to bylo dobrovolně povinné. A opět, ať byl důvod pro cvičení jakýkoliv, konečné vyznění bylo jednoznačné. Všechno bylo jednoznačné, všechno bylo taky jednoduché. Socialismus definitivně zvítězil a tak podstatnou změnu poměrů, jakou je nastolení nového společenského řádu, bylo třeba uzákonit. Návrh ústavy čítají miliony našich pracujících, kteří svoje připomínky vysloví v celonárodní diskusii.
aký to přesvědčivý důkaz o síle naší demokracie. Kolik asi připomínek pracující vyslovili? Dělníci ze směny mistra Duška ve Spojených ocelárnách na Kladně hovoří o článku ústavy, který říká, že každý občan této země má právo na práci. V zemích, kde pracující nemají právo vyjadřovat svůj názor, by podobná schůzka dávající připomínky k řízení státu byla jistě označena za spiknutí proti vládě. Především jménem dělníků se zaštiťovala zbyrokratizovaná politická moc, ačkoliv s nimi měla už jen pramálo společného. Byli jí jen zástěrkou, stejně jako poslanci Národního shromáždění. Naše první zasedání má mimořádný, vpravdě historický význam. Má přijmout novou ústavu naší Československé republiky, jejíž návrh vám z pověření celostátní konference Komunistické strany Československa a Ústředního výboru Národní fronty předkládám k projednání. Jak asi vypadalo projednávání nové ústavy zástupci lidu? Byly vzneseny připomínky třeba k jejímu čtvrtému článku, který uzákonil monopolní politickou moc KSČ? Shromáždění a Zdeněk Firlinger dal potom o návrhu ústavy hlasovat. Novou ústavu, základní zákon Československé socialistické republiky, přijali představitelia ľudu jednohlasně. Stalo se tak 11. července 1960. Opravdu z vůle lidu? Třetí pětiletka zahájila s fanfárami. Ve skutečnosti šlo o nereální program nekompetentních politiků. Kampaň za předčasné splnění byla nesmyslná. Z iniciativy mladých se ve Vojnicích zavázali, že splní pětiletku za 4 roky. Letošní žně... Úplnou absurditou v tomto smyslu pak byla aktivita zemědělců. Snad podle hesla poručíme větru dešti. V těžkom boji s počasím poľnohospodári Topolčianského okresu zvíťazili. Tým vytvorili podmínky pro úspěšný nástup do 3. päťročnice. Jménem pracujícího lidu, tak byl pracujícímu lidu vnucen nesmyslný plán. Bukoze v závodě na zpracování dřeva v Hencovciach uzrelo světlo světa už mnoho dobrých návrhů. V minulosti deň výplaty bol na každom pracovnom úseku rovnaký. Vyplácať mzdu v takomto zhone nebolo veru slasťou ani pre účtovníčky, ani pre robotníkov. Vďaka členom Brigády socialistickej práce v teplárni nerobí účtovníčke Julke Bérešovej deň výplaty už nejaké starosti. Jednoducho rozloží na stôl balíčky bankoviek a výplatnú listinu. Vztahy mezi lidmi budou v komunizmu zcela jiné než dosud. Jejich předobraz měli vytvořit právě Brigády socialistické práce. Členovia Brigády socialistickej práce sa už obslúžia sami. Zaviedli si totiž samoobsluhu pri výplate. Súdruh Michal Bubnár, Michal Provazník, Ondrej Dreveňák a ďalší už pol roka preberajú svoju mzdu takýmto spôsobom a ešte ani raz nechýbala ani koruna. Krásny to príklad plnej dôvery človeka k človeku. Na konce podobných akcí už reportéři nepřijížděli. Nebyl jaksi čas. Museli objevovat další a další hrdiny, kteří mířili do světlých zítřků. A k tomu se dala dobře zmíněná lidská aktivita nejlépe zneužít. Téměř denně čteme v novinách o nejlepších mistrech sklizní. Dnes máme dva, kteří drží rekord 400 hektarů. A jeden z nich se rozhodl, že sklidí letos 550 hektarů se svým kombajnem a se svou sestrou, která mu je pomocnicí. Nejen hrdinové z polí a továren ukazovali cestu ke šťastné budoucnosti. Nechybělo ani její teoretické zdůvodnění. Srdce i duši lidí si však získává něco úplně jiného. Sice se autorům semaforského člověka z půdy vytýká, že půda patří přece těm, kdo na ní pracují a že vedou divné řeči a zpívají ještě podivnější písničky. Ale poetika nahony vzdálená kampaním a prázdným heslům si své místo na slunci už vzít nedala. Uprostřed Prahy a uprostřed diskusí o malých scénkách se doslova z ničeho nic objevilo nové divadélko. Pásmo neboli leporelo, které tu hrají, se jmenuje Kdyby 1000 klarinetů.
A ten herec se jmenuje Ivan Vyskočil. Detonace. Kulomet. Siréna. Kulomety silní? Pušť. Každá trefí. To je blues. Blues pro vás. Válečná vřava, to jsou nejdokonalejší melodie všech dob. A o to o všechno jste vy. Vy. A vy taky. Ochuzení. A zase se dali rotačky do práce. Prostý sovětský občan, letec Jurij Alexejevič Gagarin, obletěl na kosmické lodi Vostok za půl druhé hodiny Zem a přistál v určené oblasti. Zpráva, jakou svět ještě neslyšel. Zpráva, kterou chcel každý čítat vlastními očami. Zpráva o začátku nové epochy v dějinách lidstva. Tak mně už se neříká, že člověk ve vesmíru znamená totéž, co voják ve vesmíru. Svět byl tehdy rozdělen na dva tábory. Náš byl pevně rozhodnut ten druhý dohnat a předehnat. Gagarin byl pádným důkazem, že se to daří a podaří. To jsou vozy městské dráhy v Berlíně, které projíždějí i Berlínem západním. Takhle je zřídili Brandtovi chuligáni. Spor rozděleného světa nabývá v srpnu 1961 podobu berlínské krize. Je to poslední místo těsného dotyku mezi východem a západem. Sovětský svaz spolu s NDR však učiní ráznou přítrž nekalým rejdům imperialistů. Spadla poslední část železné opony. Naši lidé opravdu vědí, o co v současné době jde. Náš pracující člověk je opravdu uvědomělý. Má přehled a umí zaujmout stanovisko opravdu ke všemu. Všechno je přece tak jednoduché. I metody oficiální domácí propagandy. A jestli si někdo myslí, že provokace v západním Berlíně, zbrojení a vyhrožování nás zastraší, moc se mýlí. Proto myslím, že jsou na nejvýš správné kroky Sovětského svazu. Proč neukázat, že jsme silnější než imperialisté a že se jich nebojíme? Však oni si to rozmyslí, pálící prsty. A to by si je spálili se sakramensky. V Berlíně vyrostla zeď a doma se rozpadla třetí pětiletka. Už se nemluví ani o ní, ani o jejím splnění za 4 roky. Ale za dveřmi je 12. sjezd KSČ. Na počest sjezdu lze přece zkrátit přestávku, udělat směnu navíc, přijít v neděli. Jsme ve svařovně, která je v celozávodní soutěži stále mezi prvními a v posledních 6 měsících vyrobila 239 karoserií navíc. Zvyšování pracovního tempa u strojů však nemůže nahradit chybné rozhodování v centru. Tato brigáda socialistické práce, kterou vedí Edvard Houška, se rozhodla, že do konce roku vyťaží na počest 12. zjazdu komunistické strany Československa dalších 250 000 kubíkov. Možná ještě někdo míní své závazky opravdově, ale sebevíc závazků nemůže vylepšit samou podstatu politického a ekonomického systému. Pro výrobce hesel byla dobrá každá příležitost. 16-ročná Eva a 18-ročný Pavel Romanovci. Po povinných tancoch zatiaľ druhý za majstrami Európy, manželmi Gölovcami. A tak i sportovní úspěch bylo možné politicky využít, neboť jeho prvořadým strujcem byl především nový spravedlivý řád. Ale objektivně řečeno, v roce 1962 se Československu mimořádně dařilo. Romanovi, Divín, Bosáková, Čáslavská, Suková ve finále Wimbledonu, ale pochopitelně nejvíc... Finále majstrovství světa vo futbale v Santiago de Chile, finále, které nikdy nečakal. Oproti dotrajším majstrom světa Brazílčanům nastupovali totiž naši reprezentanti. Výsledok náporu dovršila Masopustová pěkně umístěná strela. Byl to úspěch, ze kterého žil náš fotbal přes 10 let.
a kdykoliv se vyskytly potíže, byl po ruce stříbrný argument z Chile. Vary z velké radosti klesla pozornosti našej obrany a Amarildo vyrovnal na 1-1. No nakonec sa šťastie obrátilo proti nám. Brazílčania nám strelili po chybách obrany dve náhodné bránky. Skončili jsme sice druzí, ale svět, alespoň ten fotbalový, zaregistroval další úspěch socialistického sportu, a tedy i socialismu samého. Nezájem lidí, hlavně mladých lidí, o věci veřejné už zaregistrovala i stranická generalita. A tak v duchu kampaní vyslala na organizované besedy mezi mládí své funkcionáře. Důležité začít tím, co mladé lidi nejvíc zajímá, co s tím se oni každodenně setkávají, a to je práce. Jak se jim pracuje, proč neplní úkoly tak, jak by bylo potřeba. Já mám spoustu takových příkladů, soudruzi. Byly to sice naivní pokusy, ale současně i první signály. Na 12. sjezdu KSČ dokonce zazněla slova o revizi politických procesů z 50. let, o špatné ekonomické politice. Do Prahy silněji zavanul duch chruščovovské Moskvy, sice se zpožděním, ale přece. Navenek měl sjezd i nadále tradiční slavnostní podobu a byl plný úspěchů, optimismu a světlých zítřků. Mezi 11. a 12. sjezdem došlo k historické události v životě našeho lidu, v životě naší strany. Splnil se náš velký cíl. V naší republice zvítězil socialistický řád. Pod skandovaným potleskem lze však vytušit touhu po změnách. Ekonomická stagnace, stále viditelnější nezájem lidí, formalismus. Stranická špička je přesvědčena o správnosti své politiky. Neúspěchy přičítá těm dole. Ti dole ovšem nežijí v budovách centrálních orgánů, ale vidí realitu všedního dne. My totiž hodně rádi mluvíme a chlobíme si práce o veslicích, kde se nám to daří. A když nám to nende, tak je každé sticha. Každé slovo se... Na sjezdu se uvolnil ideologický svorník stalinismu a vedení strany pak, byť nerado, ale přece jenom, zaujalo stanovisko k temnému místu vlastní historie. Za necelý rok odchází z vedení strany i státu lidé, kteří jsou nejvíce spjati s gottwaldovskou minulostí. Jsou rehabilitováni komunisté, nevinně odsouzení v 50. letech. O nestraníky nikdo nedbá. Je rehabilitována i skupina takzvaných slovenských buržoazních nacionalistů v čele s Gustávem Husákem. V důsledku uvolnění mohly vycházet i knihy reformních stranických intelektuálů. Dokonce i kybernetika přestala být považována za buržoazní vědu. Určitá, ač vymezená míra povolené kritiky znamenala, že stranická byrokracie si už netroufala manipulovat veřejností tak bezostyšně jako dříve. Letošní úroda byla opravdu velmi dobrá, ale některá družstva si s ní neuměla poradit. V Semci se s nehodnocením 26 vagonů zeleniny poškodili o 300 tisíc korun. V Hurmincích pohnojili velký lán pěknou paprikou. Je snad chyba v tom, že se nám letos tolik urodilo? V blízkosti kladenských oceláren rostou už desetiletí struskové haldy. Dnešní technika však dovede zužitkovat i tento odpad. Proto postavili v těchto místech továrnu na struskovou pemzu pro výrobu panelů. Stála na 15 milionů korun. Záhy se však přišlo na to, že kladenská struska není pro výrobu panelů vyhovující. Ostatně na tuto skutečnost zástupci kladenských oceláren už předem upozorňovali. Závod na struskovou pemzu navrhl Výzkumný ústav stavebních hmot v Ostravě a jeho stavbu schválilo ministerstvo stavebnictví, i když vědělo, že nebyl v poloprovozu řádně přezkoušen. Pokud kritika nemířila přímo do stranické špičky, mohla být i relativně adresná. Ještě před 6-7 lety byl náš průmysl srovnatelný s Evropou. A takovýhle je rozdíl v době, kdy už 4 roky máme socialismus.
A tak se aspoň v kulturní sféře snažíme dohnat svět. Je to právě umělecká fronta, která spolu s mládeží začíná zvedat hlavu. Hledět se k všetečnostem a žertérství všelikému, která žáci od dob císaře Karla vždy páchali, neprekvapilo nás nic, co se dělo po vyhlásení studentského majálisu v Olomouci. Studenti vyšli do ulic. Motivací studentských majáles v roce 1964 byla především recese. Touha udělat něco neorganizovaně a bez dohledu zachmuřených stranických orgánů, které mají o radostném mládí své vlastní představy. Nastává období jakési represivní tolerance. Něco povolit a něco zakázat. Nejčastějším terčem se stávají právě mládežnické a kulturní časopisy. Jsou však události, které totalitní moc nehodlá pustit z rukou. Sice už se kolem voleb nenadělá tolik vzruchu, ale zůstávají jako dřív stejnou formální fraškou, provázenou osvědčenými slogany. Vysoká účast voličů a první dílčí výsledky nejlépe vyjadřovaly jednotu občanů naší socialistické vlasti a jejich důvěru v Komunistickou stranu Československa. První zasedání Národního shromáždění po volbách. Pod dohledem Antonína Novotného skládají nově zvolení poslanci slib. Na návrh UVKSČ je z funkce předsedy Národního shromáždění odvolán Zdeněk Firlinger, snad už opravdu poslední muž gotwaldovské garnitury. Místo něj přichází Bohuslav Laštovička. Stranické vedení pokračuje pomalu a nejistě ve změnách, které před léty začal Nikita Sergejevič Chruščov v Moskvě. V Jekaterinské sále Velkého kremelského paláca vyznamenali Nikitu Sergejeviča Chruščova jeho 70. narozeninám titulom hrdina Sovětského svazu, udělili mu Leninov hrad a medailu Zlaté hvězdy. Chruščov rozrušil základy stalinismu, začal domácí reformy. A tak si vojenští jestřábové v Moskvě našli nového vůdce světového proletariátu. Z jara roku 64 předal Chruščovovi medaile a na podzim zaujal jeho místo. Kremlem začal obcházet duch neostalinismu. Meliorační technik, hutní inženýr, od svých 32 let placený funkcionář komunistické strany, vyznavač stalinských metod a ideí, neomylný vládce a přísný vůdce, který 18 let diktoval svou vůli zemím východního bloku. Novotnému se nelíbil způsob odvolání Chruščova, dokonce si dovolil i mírnou kritiku Moskvy. Brežněv mu to nikdy nezapomene. Zatím se však dojatě v listopadu 1964 stává znovu prezidentem. Slibuji na svou čest a svědomí věrnost Československé socialistické republice a věci socializmu. Své povinnosti budu konat podle vůle lidu, zájmu lidu, dbát blaha republiky, zachovávat ústavu a ostatní zákony socialistického státu. Volnější poměry byly nejvíce patrné v kultuře. Z šestileté kladby vystupují zbabělci, ve filmu se objevují Jasný, Forman, Chytilová, Šorm, na divadle Kundera, Vostrá, Topol a jeho kočka na kolejích v divadle Za branou. Myslet a pak je to stejný, jak když to vrazíš do chleba. Ty jsi poznal, že to není tak stejný. No pak možná jo. Schoj radši ten nůž! Ty ses opravdu bála. Abys byl na tom zle, vrahovní jsou na tom zle. A když jim na to přijdou. I když jim na to nepřijdou, hryže svědomí. Co když ho nemají? Ale mají, každý ho má. Každý? Abych nezabil svědomí, když můžu zabít člověka. S myšlenkama je to jiný, ty se nedají jenom kdo tak. Kdo ti tohle to řek? Co já už viděl zabitých myšlenek celý Krchovi. Thank you.
Ještě před několika roky by takováhle návštěva v Československu byla nepředstavitelná. Básník Allen Ginsberg, příslušník generace amerických býtníků, navštívil Československo. Americký býtník se ještě stačil stát králem pražského majálesu 1965 a pak byl zcela v duchu represivní tolerance vyhoštěn. Zakázán byl i časopis Tvář, který kolem sebe sdružoval mladé nekomunistické intelektuály. Už i soudruzi v centru pochopili, že hospodářství jde od 10 k 5. Přicházejí tedy s novou soustavou řízení. Měla reformovat a zlepšit kritický stav naší socialistické ekonomiky. Ve staré metodice byla snaha vyrábět jen ty výrobky, které nám zabezpečovaly splnění plánu. V nové soustavě můžeme vyrábět zase jenom to, o co je zájem na trhu. Z toho důvodu jsme provedli průzkum trhu, abychom si ověřili, o které naše výrobky je zájem a ty také vyrábíme. Překvapující zjištění, že vyrábět by se mělo jenom to, o co je zájem na trhu. Nová soustava se však zcela nelogicky ověřovala pouze ve vybraných podnicích. Takže? No, problémy jsou v dodavatelsko-odberatelských vzťahoch, že většiny dodavatelských podniků se nová soustava riadenia neověruje. Realizace reform je zatím opatrná, nedůsledná a polovičatá. Nicméně v blízké době se nové ekonomické poměry velmi citelně dotknou i pracujícího člověka. A za těch podmínek musí počítat lidé, kteří nemají dostatečnou pracovní morálku a pocit odpovědnosti k vůči výrobě, že je budeme propouštět. A my jsme už to začali. Skloubit tržní ekonomiku s plánovaným hospodářstvím, taková je podstata nové soustavy řízení. Koncem roku 1965 se, jak jinak než kampaní, rozběhla akce Strana hovoří s mládeží. Komunističtí ideologové cítí, že mládež zůstává mimo dosah jejich působení. Besedy však mají zcela jiný ráz a průběh, než ony první naivní pokusy. Jaká je skutečná příčina zaostalosti našeho spotřebního průmyslu? K zaostávání spotřebního průmyslu bych chtěla říct tolik, soudružky a soudruzi. Na tuto otázku se musíme dívat v celé souvislosti našeho národního hospodářství. Jaké místo Já jsem to ale vůbec nemyslela ironicky. A tady je dotaz na soudra rektora. Do kolika hodin třeba diskutovat, aby bylo zítra rektorské volno? Podívejte se, když se dělá na naše tváře, když vy všichni hoříte touhou po poznání, po vědění, když já vám to vidím na tvářích, tak jaké volno? Myslíte, že vedoucí, který 20 let plnil bezmyšlenkovitě příkazy, bude schopen samostatného vedení podniku? Pokud vydržel 20 let fakticky řídit fabriku, tak musel z toho aspoň 15 let myslet. Tisíce otázek padaly po celé republice. Už to nebylo mládí, které poslušně poslouchá projevy funkcionářů. Už to nebyla mládež, jejíž majáles byl pouhou recesí. Ten v roce 1966 byl jednoznačně politický. Dělové rány tedy oznámily začátek nové epochy u nás. Teď už se ale nikdo z nás mladých nebude moci vymlouvat, že přitom nebyl a že ho dnes nikdo nechce pustit ke slovu. Protože dnes to záleží skutečně jen a jen na nás. Ne tak úplně. Projev jednoho z kandidátů na krále majálesu se řešil v nejvyšších stranických orgánech a měl samozřejmě i své dohry. Represivní tolerance stále trvá, avšak idylka uvědomělé mládeže v modrých košilích definitivně skončila. Já se tím snažím protestovat proti lidem, kteří jsou proti všemu novému, proti Big Beatu, Texaskám a teď nakonec těm dlouhým vlasům. Já osobně si myslím, že nelze posuzovat člověka podle délky vlasů, aniž bychom věděli, jaký vlastně je, jaký má charakter. A je to takový typický projev maloměšťáctví. Rozpor mezi proklamovanými ideály a skutečným životem už nebylo možné ničím zastírat.
Na světlo se draly problémy doposud přísně utajované. Trestnou činnost je nyní na výkoně trestu. Měli jsme vloupání do 4 chát, do jedné restaurace, odcizení drůbeže. Prvnímu bylo 16, druhému 17 let. Kolik jste za tuto krátkou dobu, necelý 2 měsíce, co jste byl na svobodě, provedl odcizení motorových vozidel? Za tyto 2 měsíce jsem odcizil 16 motorových vozidel. Vyskytují se nečekané obtíže. Stranické ideologii stále více docházejí argumenty a proto sahá po klacku. Tento projev na sjezdu ČSM byl důvodem k vyloučení ze školy. Nejsem přesvědčen o tom, že by kolegové moji na vysoké škole byli tak vychováni, a nejen moji, a tedy i já, abychom cítili upřímný vztah k tomu, co se kolem nás děje, a abychom cítili nutnost a povinnost pro tento vztah něco dělat. Cítíme spíš povinnost a nutnost dělat něco pro sebe a prakticky si žít a ne žít pro někoho. Tolik mládí a stáří. Důchodou dostáváte vy? Ne, nič. 270 korun. A stačí vám to? Ajaj. 85 korunník. No a stačí vám to? Co by stačilo? Já musím umřet za 2 týdny. Mi to nestačí, no. Keď bych len z toho žila. 230 korun. Neúspěchy dosavadní politiky KSČ, uvolněná cenzura a prolomená informační bariéra. To vše mělo přímo i nepřímo vliv na vznik nového myšlenkového proudu uvnitř samotné strany, zejména mezi stranickou inteligencí. Na 13. sjezdu v květnu 1966 zazněl jejich reformní hlas sice hlasitěji než na tom předešlém, ale ani zdaleka ještě ne vítězně. Veřejnost se kromě části kulturní inteligence a mládeže o politiku příliš nezajímala. Žila si v soukromém socialismu, byla navenek loajální a komunistické sjezdy brala asi jako nutné střídání ročních období. Úloha opozice tak byla tedy přisouzena části samotných komunistů, ale byla to opozice opatrná. Proto mohl Brežněv a další předáci z přátelených stran zatím klidně zdravit 2400 delegátů sjezdu už tolikrát slyšenými frázemi o družbě na věčné časy. Jména jako Alexandr Dubček nebo Otašik zatím příliš mnoho neznamenala. I po sjezdu zůstala veškerá stranická, a tedy i státní moc, v rukou Antonína Novotného a jeho kliky. Ta moc se však dostávala stále více do konfliktů. Na sjezdu spisovatelů v létě 1967 ostře vystupují Kohout, Vaculík, Kundera, Klíma. A přišel podzim. 31. října večer vyšli studenti strahovských kolejí do ulic a protestovali proti vypínání světla. Veřejná bezpečnost tvrdě zakročila. Mimopražská veřejnost se o celé události dozvídá až o 6 týdnů později. Prosince 1967 byla zveřejněna zpráva tiskového tajemníka vlády o strahovských událostech. Mimo jiné se v ní praví: po marných domluvách a výzvách jménem zákona přikročili orgány VB k zatlačování studentů z Nerudovy ulice na Strahov. K zvládnutí nepřehledné situace a uvolnění Nerudovy ulice bylo použito služebních vozidel a v ojedinělých případech i obušků. Příslušníci VB po bezvýsledných výzvách přikročili k zatlačování studentů do jednotlivých objektů kolejí. Přitom použili obušku a kapesník sezotvorných rozstřikovačů. Na Strahově došlo však nejen k fyzickému poškození studentů. Ale co, a je to snad ještě závažnější, došlo i k duševnímu, psychickému poškození studentů. Došlo tam do určité míry přechodné ztrátě jejich víry ve spravedlnost v této naší nové společnosti. Nejen u studentů a nejen přechodně. Reformní komunisté v centru konečně nahlas promluvili. Výsledkem říjnového, prosincového a pak lednového plenárního zasedání UV byla změna ve funkci prvního tajemníka
Antonína Novotného nahradil Alexandr Dubček. Vášnivý mariášník, vězeň z koncentráku, horlivý účastník procesů 50. let. V prosinci 67 si zavolal proti reformním komunistům na pomoc Brežněva. Ten mu nezapomněl kritiku při odvolání Chruščova a nechal ho padnout. Odchází člověk, který se zalekl reform, jež sám začal. Přichází jiný funkcionář. Už 20 let pracuje v aparátu strany, vůdce slovenských komunistů, kteří se angažovali proti Novotnému a prosazovali v republice slovenské národní zájmy. Bezvýhradně věří stranické ideologii, ale je ochoten reformovat její politiku. Prvním tajemníkem slovenské komunistické strany se místo Dubčeka stává Vasil Bilak. Události dostávají spát. Spisovatelům je povoleno znovu vydávat noviny, tentokrát pod názvem Literární listy. Dušan Hamšík. Spisovatelská svoboda a osud jsou spjaty se svobodou a osudem celého našeho společenství, jehož součástí a výrazem se cítíme. Domníváme se, že není možný další národní vývoj bez důkladného sebepoznání. K tomu všemu je snad třeba dodat už jenom jedno. V Čechách byla kultura vždycky politikou. Už od 18. století po celé 19. století a ve 20. století až do té nejposlednější doby. Jde teď, myslím, o to, aby také politika se u nás stala, jak to žádal Gramsci, kulturou. Dnes je doba, kdy celá tato naše socialistická společnost Z politiků byl nejaktivnějším ministr lesního a vodního hospodářství Josef Svrkovský. Naši politiky a také ale na správě našich společných věcí. A to je asi takový základní smysl na všech našich jednání, které měl ústřední výbor v prosinci a v lednu letošního roku. A znakem toho všeho je demokratičnost. Koncem února vysoký stranický funkcionář v armádě generál Šejna utekl před vyšetřováním korupční aféry na západ. Pro uvolněnou atmosféru ve sdělovacích prostředcích to byla lahůdka. Šejna, tento dost typický hoštapler naší doby, je zákonitým produktem určitého systému. Jakého systému? Kdy všeobecně je v zemi málo demokracie a svobody kritiky. Nešlo ani tak o Šejnu, jako o to, že se mohlo. Padla nedotknutelnost mocných. Od toho okamžiku nebyl nikdo a nic tabu. Novináři zradikalizovali veřejnost. Ostatně to přiznává i sám Dubček. Významnou úlohu v rozvoji společenské aktivity v posledních týdnech a dňoch zohrála tlač, rozhlas a televízia. Vykonali kus záslužnej práce, rozšírili záujem o současné dianie do nejširších vrstiev obyvatelstva. Už dávno nebol taký záujem občanov o naše vnútorné politické dianie. Veřejnost, v lednu a v únoru ještě trochu lhostejná ke změnám tam nahoře, je jako vyměněná. Politikové opět našli cestu mezi lid. Jakoby se někde v dálce zablesklo na světlé zítřky, ale bez hesel, bez frází. Nyní přichází na pódium ekonom Selucký, spisovatel Procházka, spisovatel Kohout, první předseda ČSM Zdeněk Hejzlar, architekt Kroha Marie Švermová. V březnu byl ve Slovanském domě v Praze uspořádán večer s názvem Mladí se ptají. Vlastně je to opět akce Strana hovoří s mládeží, ale jak je nepodobná těm před dvěma roky? Odpovídá Marie Švermová. Několik otázek na účast bývalého tajemníka Pražského kraje v době procesů Antonína Novotného na procesech. Já o tom nechci hovořit, poněvadž mám zde jediný důkaz. Poděkování tehdejšího ministra Bacílka za přínos
který poskytl k odhalení protistátních zločinců. Spisovatel Jan Procházka. Situace teď je taková, že skutečně je vytvořen prostor pro svobodnou výměnu názorů a myslím si, že tato svobodná výměna názorů této zemi velice prospěje a ukáže, kterým směrem se ubírat, abychom se znovu dostali do Evropy. Návrat do Evropy, demokratizace, socialismus s lidskou tváří. Slova reformních komunistů promlouvají jasnou řečí. To všechno tady přece chybělo. A ideálním viníkem je Antonín Novotný. Československo zažilo kuriózní prezidentskou minikampaň. Mládež chce za prezidenta komunistu Čestmíra Císaře. Alexandr Dubček odjíždí do Drážďan na schůzku s vedoucími stranickými představiteli zemí Varšavské smlouvy, kteří vyjadřují znepokojení nad situací v Československu. Ozývá se první důrazné varování. Dubček ujišťuje, že strana pevně drží otěže vývoje a hodlá v pevném svazku s bratrskými stranami budovat socialismus. V té době byla už pozice Novotného neudržitelná. Příchod Antonína Novotného na schůzi předsednictva, kde bylo rozhodnuto o jeho demisi na funkci prezidenta. Abdikační list, jímž Novotný rezignuje na funkci prezidenta. 30. března byl Národním shromážděním zvolen prezidentem republiky generál Ludvík Svoboda. Na svou čest a svědomí věrnost Československé socialistické republice a věci socialismu. Své povinnosti budu konat podle vůle lidu a v zájmu lidu budu dbát blaha republiky a zachovávat ústavu a ostatní zákony socialistického státu. Antonína Novotného tedy střídá profesionální voják, muž důstojného vzezření a národní hrdina od Sokolova. Ruský legionář z první světové války. Od roku 1945 do roku 50 ministr národní obrany, pak účetní na statku. Prezident, který má autoritu u všech politických proudů i veřejnosti. Počátkem dubna předkládají mužové ledna svůj politický program. I nadále je v něm potvrzena vedoucí úloha strany, ale jinak obsahuje i mnoho demokratizačních prvků. Januárové plénum středního výboru komunistické strany Československa nám uložilo vypracovat akční program k zabezpečení úloh vyplývajících zo závěrů tohoto pléna. Byl schválen nový akční program. Došlo k nutným závažným změnám v předsednictvu ústředního výboru. Z předsednictva odešli soudruzi Lenard, Laštovička, Hendrich, Šimůnek, Novotný. Do předsednictva byli zvoleni noví soudruzi Krígl, Špaček, Indra, Smrkovský, Bilak a Černík, který se stal i novým předsedou vlády. Dochází i ke změnám ve vládě. Na Pražském hradě jmenoval 9. dubna prezident republiky Ludvík Svoboda 29 členů vlády. Její předseda Oldřich Černík. Místopředsedové Petr Colotka, František Hamous, Gustav Husák, Ota Šik, Lubomír Štrougal. V akčním programu se snoubí zásady marxismu-leninismu se skutečnou demokracií. Myslím si, že akční program dává dostatečnou platformu každému, kdo to poctivo a statočně myslí,
i s demokraciou, ale socialistickou. Toto myslí poctivo a totočně s Československou republikou, ale socialistickou republikou. Že se může k tomuto připojit každý, kdo chce. To dělá Moskvě starosti. 4. května mužové ledna ujišťují Brežněva, že vývoj v Československu neznamená útok na podstatu socialismu, ale pouze jeho obrodu. Ostatně nejen Moskvě, ale i některým u nás doma byla i ta obroda trochu moc. Zmůže být iba vtedy skutočně obrodným, ak bude rozpustená komunistická strana Československa, ak všetky děti komunistů budou vyhodené z vysokých škol, ak budou vrátené majetky, velikostatky, ak budou rehabilitovaní fašistickí pohlavary a tak podobně. Přestože jsem byl v 50. roce vyhozený z Valdorfu jako nestraník, držím soudruhu Dubčekovi palcem a přeji mu, aby ten obrodný proces pro ně dosáhnul dobře, protože za ně by stálo 6 milionů nestraníků. Lidé mužům ledna věřili, protože jejich záměry vyjadřovaly i jejich vlastní vůli. V dané chvíli byla také komunistická strana jedinou politickou silou, která byla s to realizovat politické změny. Proto bylo každé zasedání ústředního výboru sledováno s napětím a očekáváním. Toto květnové rozhodlo o svolání 14. mimořádného sjezdu KSČ na 9. září 1968. Dále bylo mimo jiné pozastaveno Antonínu Novotnému členství ve straně. Jen pro zajímavost, odhlasovali to stejní lidé, kteří před rokem vyloučili spisovatele Klímu, Kunderu a Kohouta ze strany. Na zkompromitované a neschopné míře článek Ludvíka Vaculíka 2000 slov. Ta slova vycházela z takového hodnocení situace, že v podstatě skupinka lidí brání většině pokrokově a slušně smýšlejících lidí v tom, aby u nás spravili poměry. Soudruzi, podobné výzvy, jako byla tato nebo prohlášení, proklamace, byly publikovány už v únoru, byly publikovány v březnu a nevyvolaly takovou reakci. Neměli skutečně, podle mého názoru, protože jde o... Článek byl totiž označen za výzvu ke kontrarevoluci, ale veřejností a většinou straníků byl přijat nadšeně. Činnost tohoto druhu budeme označovat za činnost, která je nesprávná, protistranická nebo protisocialistická. Já se domnívám, že je to pravým opakem, že to je výzva k demokratické, socialistické a humanistické aktivitě. My jsme ho minili jako program radikálního nenásilí. Sice radikálního, ale nenásilí. Protože ty prostředky... Někteří ze stranické špičky byli rozhorčeni. Monopolní moc má být narušena lidovou aktivitou. Třeba o stávkách. My přeci jsme o stávkách mluvili v tom, asi v tom smyslu, že nemá cenu chtít víc peněz třeba. Tady si není co vystávkovat. Ale má cenu třeba i stávkou donutit odejít neschopné lidi, aby tam přišli lepší lidi, kteří povedou hospodářství tak, aby bez stávek bylo možno víc vydělat. Moskevským jestřábům došla trpělivost. Na schůzku do Varšavy jsou mužové ledna pozváni tak, že musí odmítnout. A pak je možné jednat v klidu. O nás, bez nás. Z této schůzky je filmový záznam pouze zloučení, ale je dostatečně výmluvný. Tak se loučí po dobře vykonané práci. Pro tyto soudruhy je zrušení cenzury něčím nepředstavitelným. A stávky a reformy, to už je skutečně kontrarevoluce. Poslali tedy dopis, že obrana socialismu v Československu je také jejich věcí. A přitom se domluvili, že tanky jsou tím nejpádnějším argumentem. Byla to dobře vykonaná práce. Července byly dopis i odpověď předsednictva předloženy k posouzení plenárnímu zasedání UV, poté zveřejněny v novinách. Odpověď obsahuje už tradiční argumenty o tom, že vývoj v Československu jde v duchu socialismu, ale socialismu s lidskou tváří. Akční program má širokou podporu veřejnosti a hlavně, že do našich záležitostí by se neměl nikdo plést.
Tato odpověď vyvolala spontánní odezvu. Mužové Ledna se stali skutečnými mluvčími lidu. Během zasedání přicházely na hrad delegace stranických organizací a pracujících z Prahy i jiných míst republiky. Přišli tlumočit ústřednímu výboru rozhodnou podporu. Ukázalo se, že za posledních 20 let nikdy nebyly naše národy tak jednotné a nikdy nestáli všichni naši lidé tak pevně za politikou komunistické strany jako dnes. Je zcela jasné, že komunistická strana Československa je skutečně vedoucí silou naší společnosti. Myslím si, že to bylo zbytočné a že by se nemuseli strachovat o nás, o náš další vývoj. Podle mého názoru je to tak trošku nátlak, ne že trošku, ale až trošku příliš veľa. No, mali by si to jako rozmyslet. My jsme suverénní stát a máme právo se teda své věci spořádat sami a nepotřebujeme žádného, aby nám tam tady poručníkovalo. Dvoustranné jednání v Černé nad Tisou bylo poslední velkomyslně nabídnutou šancí. Tento muž měl o vývoji v Československu své jasné představy a nikdo mu je přece nebude vyvracet. Možná, že se stále ještě snažil Dubčeka aspoň přesvědčit, ale už věděl, že může na odbojné vazaly použít i poněkud silnější prostředky. Konečné diskuse a zdlouhavá vysvětlování. Mužové Ledna argumentovali v duchu odpovědi na dopis pěti, tedy tím, co Sověty i ostatní země považují za naprosto nepřijatelné. Skončená jednání vyvolávala dojem, že heslo, kterým lid vybavil naši delegaci, socialismus, spojenectví, svoboda, suverenita, se podařilo uhájit. Zdrženlivý polibek nerozloučenou a brzkou shledanou. Jediným skutečným výsledkem schůzky totiž bylo svolání mnohostranného setkání do Bratislavy za dva dny. Bratislavské jednání netrvalo ani celý den a mělo na programu formulaci společného prohlášení, které všichni účastníci podepsali. Pro pět ostatních byla důležitá myšlenka, že ochrana vymožeností socialismu je společnou internacionální povinností všech socialistických zemí. Naše delegace si zase odnášela větu, že socialistické země budou spolupracovat na základě rovnoprávnosti, suverenity, národní nezávislosti a územní nedotknutelnosti. Že by se jim podařilo Brežněva přesvědčit. Den po jednání v Bratislavě nám přijíždí vyjádřit sympatie jugoslávský prezident Josip Broz Tito. Naši představitelé hledají mezinárodní podporu obrodného procesu. Veřejnost přijímá Tita nadšeně. Stejně jako Nikolaje Čaučeska o čtyři dny později. V obou případech je návštěva motivována trochu navzdory Sovětskému svazu, se kterým si ani jedna země nestojí právě nejlépe. Rumunsko a Jugoslávie a sympatie veřejnosti na západě. Víc toho není. A pět bratrů, kteří jsou připraveni nám kdykoliv pomoci. A stalo se tak v noci z 20. na 21. srpna 1968. Tisíce vojáků a tuny železa. Na ruzínském letišti přistává jedno vojenské letadlo za druhým. Někdy kránu odtud odletí do Moskvy internovaní a gangsterským způsobem unesení mužové Ledna. Srpnové události byly a ještě budou z našeho hlediska mnohokrát analyzovány a hodnoceny. Nechme však slyšet i druhou stranu. O
oficiální sovětský filmový týdeník. Není naší vinou, že přinášíme tyto snímky z poloviny srpna tak opožděně. Takto viděli srpnové události u nás sovětští kameramani. Citujeme doslova ze sovětského textu. Sovětští vojáci a vojáci spojeneckých armád přišli do Československa jako třídní bratři, jako synové národů, které jsou spojeny nerozbornými svazky internacionálního přátelství. Na ulicích a náměstích vedou vojáci a důstojníci přátelské hovory s obyvatelstvem, odpovídají na četné otázky, pomáhají náležitě chápat a hodnotit politickou situaci. Jedině reakční síly se snažily narušit tuto politickou atmosféru a provokovali různé incidenty a snažili se naladit obyvatelstvo proti spojeneckým vojskům. Neustále citujeme sovětský text. Zločinné živly prováděly diverzi, narušovali provoz komunikačních a dopravních prostředků. Třetího srpna přiletěl do Moskvy prezident Svoboda a připojil se k našim představitelům. Rozhodné vystoupení veřejnosti doma znemožnilo sestavení tzv. Dělnicko-rolnické vlády a přimělo Brežněva jednat s unesenými muži ledna na oficiální úrovni. Na žádnou kontrarevoluci u nás nikdo nenarazil. Toto je oficiální moskevský filmový žurnál z konce srpna. Československá veřejnost se zachovala, jak mohla nejlépe. Tím vytvořila vhodné podmínky k jednání. Těžko hodnotit, jak se měli zachovat mužové ledna, když byli už několik dnů pod trvalým psychickým i fyzickým tlakem. Jednání skončilo kompromisem, který byl předznamenáním kapitulace. I sformulovaných sevěšťáním v Bratislavě položení i principech, a takže o jednáních, na něž byli později přivezeni také Dubček, Černík a Smrkovský, bylo vydáno komuniké končící slovy. Rozhovory probíhaly v ovzduší otevřenosti, soudružství a přátelství. Переговоры проходили в обстановке откровенности, товарищества и дружбы. Doma znělo heslo Jsme s vámi, buďte s námi. A ve Vysočanech probíhal od 23. srpna mimořádný sjezd KSČ. Naše strana nastoupila v lednu cestu obrody socialismu. Začala důrazněji rozvíjet jeho demokratické a humanistické principy v souladu s podmínkami naší vývojové etapy. Věřila, že budou respektovány zásady svrchovanosti a nevměšování a jednáním řešeny všechny sporné otázky. Stojíme před trpkou pravdou, že vojska zemí, jež jsme si zvykli vídat jako přátelé, si počínají jako okupanti. 14. mimořádný sjezd je neplatný. Bude znovu zavedena cenzura. Okupace bude stažena z pořadu jednání Rady bezpečnosti OSN. Odchod vojsk je vázán na normalizaci poměrů. Takové jsou hlavní moskevské podmínky. Mezi podpisy na protokolu chybí podpis Františka Krýkla. Alexandr Dubček ve svém projevu bezprostředně po návratu z Moskvy vyjadřuje přesvědčení, že máme naději, pokud zachováme klid a věrnost socialismu. Nedopustě provokácie. Nedovolte vnést paniku do našich radov. Zostaňme jednotní, klidní, hlavně rozvážní. Pochopme, že jen v tom, a v našej vernosti socializmu, v našej čestnosti, v našom úsilí a charaktere je záruka cesty vpřed. Jakou cestu vpřed měl asi Dubček na mysli? Snad byl přesvědčen, že polednová politika bude v nějaké formě pokračovat. Na sjezd slovenských komunistů přijel přímo z Moskvy Gustáv Husák. Zmena podmienok sa plne odráža aj na zjazdovom rokovaní slovenských komunistov, ktoré po prvej nočnej schôdzke dostáva nový obsah. Poveriem súdruha Husáka spolu so súdruhom Štefanom Sádovským a Františkom Barbírkom ako zástupcov ústredného výboru komunistickej strany Československa
aby mojím jménem informovali orgány strany a zjazdu na Slovensku o rozhovoroch v Moskve, o jejich výsledkoch a o vzniklej situaci a tiež, aby aj v mojom mene prejednal s vami případné potrebné opatrenia. V Prahe 27. augusta 68, podpísaný Alexander Dubček. Svým vystoupením vnesl Husák mezi delegáty zmatek. Před několika hodinami se připojili ke stanoviskům mimořádného sjezdu KSČ ve Vysočanech. A najednou je ten sjezd neplatný, okupace není okupací, vojska tu zůstanou. Mají přece oči a uši a mají také svědomí. Husák má však pověření od Dubčeka a tak začne hned uvádět moskevské dohody do praktického života. Jasně, srozumitelně a energicky. Nechať vášně, keď rozmýšľame o tak vážných veciach. Nechať pobúrené city, alebo pokiaľ sa to dá v sebe ich potlačiť. A ako vedúca politická sila s chladným rozumom túto situáciu zvážiť. Nie je ľahká a nie je populárna. Nech odpadne, čo je kolísavé. Nech odpadne, čo je oportunistické. Ani nech v tej strane zostane, čo je pevné, čo je charakterné, čo chce za tento národ zápasy, tak chce niesť. Hned počátkem září se mužové Ledna rozdělili mezi lid. Při nesčetných setkáních se snaží vysvětlit, jak si představují budoucí cestu vpřed. Dávají lidem víru a naději. Snad věřili, že kompromis moskevského protokolu jim dává možnost neopustit cestu polednových reforem. Možná tomu věřili sami, možná o tom i někoho přesvědčili. Ale sílící vlna emigrace svědčí o tom, že mnozí už jejich představy nezdílejí. Delegace naší komunistické strany Alexander Dubček, Gustav Husák, a Oldřich Černík odletěla 3. října k jednání do Moskvy. Porada byla dohodnuta politběrem Ústředního výboru komunistické strany Sovětského svazu s předsednictvem Ústředního výboru komunistické strany Československa. Složení našich delegací do Moskvy se začíná měnit. V komuniké z této schůzky se uvádí, že vlády obou zemí vypracují a podepíší smlouvu o dočasném pobytu spojeneckých vojsk na území Československa. Po návratu Černíka, Husáka a Dubčeka z Moskvy přibyl do našeho politického slovníku, tedy k normalizaci a konsolidaci, i termín dočasně. Ale v Moskvě spěchali. Smlouva byla připravena za 10 dnů. 16. října 1968 přicestovala na pozvání naší vlády do Československa sovětská vládní delegace, vedená předsedou Rady ministrů Sovětského svazu Alexejem Kosyginem, aby v Praze podepsala dohodu o dočasném pobytu sovětských vojsk na československém území. Téhož dne večer byla podepsána dohoda mezi vládou Československé socialistické republiky a vládou Sovětského svazu o podmínkách dočasného pobytu sovětského vojska na území Československa. Dohodu za Sovětský svaz podepsal předseda Rady ministrů Sovětského svazu Alexej Kosygin, za Československou socialistickou republiku předseda vlády inženýr Oldřich Černík.
Normalizaci a konsolidaci prováděli mužové Ledna vlastníma rukama. Na smlouvách byla jejich jména a podpisy. Byl to pocit odpovědnosti, který jim bránil odejít, anebo víra, že ještě něco zachrání. Října je předložena smlouva poslancům Národního shromáždění. Bratři a soudruzi, v politickém životě naší republiky se od podpisu a zejména od ratifikace smlouvy, jejíž text je předložen dnešní schůzi Národního shromáždění, budeme setkávat s faktem legálního dočasného pobytu sovětských vojsk v Československu. Pro život žádného státu není přítomnost jiných než vlastních vojsk jednoduchá. Je jistě teoreticky možné představit si nějaké jiné řešení vzniklé situace v Československu. Co víc by se ještě mohlo stát? Co jim asi tenkrát běželo hlavou? Vždyť stačí jen zvednout ruku ve správný okamžik. Je to vpravdě historická chvíle. Přítomných 242 dvou poslanců, 4 hlasovali proti, 10 se zdrželo hlasování. František Krígl, Gertruda Sekaninová-Čakrtová, generál Prchlík a František Vocloň. 4 byli proti. Poslanci Dubček, Smrkovský, Svoboda, Černík a dalších 228 hlasovalo pro. Jaká asi byla vůle jejich voličů? Co chtějí studenti? Svobodu projevu, svobodu tisku, svobodu shromažďování. To nechtějí jen studenti, to chce celý národ. Je čtvrtek 14. listopadu. Toho dne obdrželi studenti výměr, jimž byla zakázána pietní manifestace k uctění památky Jana Opletala. Vysokoškolští studenti, reprezentováni akčním výborem pražských vysokoškoláků a svazem vysokoškolského studentstva, se rozhodli vstoupit dne 18. listopadu roku 1968 do okupační stávky na podporu 10 požadavků Svazu vysokoškolského studentstva. Rezoluce má 10 bodů. Za prvé, základem naší politiky je a bude akční program Komunistické strany Československa, přijatý na dubnovém plénu Ústředního výboru Komunistické strany Československa. Za druhé, znovu, jako už tolikrát zvedá hlavu mládež, na podporu akčního programu za muže Ledna, za program, který předložili před necelým půl rokem a který skončil pod pásy tanků. Požadavky studentů jsou formulovány v 10 bodech a nesmějí být oficiálně publikovány. Normalizující stranická špička se distancuje a obvinuje studenty, že stávka neprospívá konsolidaci. Ale ta stávka byla za naději, která se zrodila před rokem. Že činy naší vlády a vedení Komunistické strany Československa nesměřují výrazně k uvedeným cílům, vystoupíme znova. Ale takhle jednotně po celé republice už nevystoupili. Jen tu a tam zaznívaly jejich statečné a osamocené hlasy. Kritický stav ve společnosti, který nesporně je, a nejen ve společnosti, ale ve straně, tak centrum hodlá řešit kompromisem. Proti tomu vůbec nic nemám, samozřejmě. Jenomže jde o to, jestli tento kompromis umožňuje také ještě čestným lidem, aby tento kompromis svoji individuální aktivitu, svojím normálním myšlením předělávali na progres. Od léta přicházely na zlatý poklad republiky prstýnky, mince, šperky. Každý občan gram zlata republice. Lidé tak vyjadřovali svou podporu a důvěru politice KSČ. Od podzimu proud zlata pro republiku pozvolna slábne.
jak se zmenšuje naděje. Moskva se dožaduje plnění dalších částí protokolu. Ústřední výbor komunistické strany jednomyslně přijal uznesení a návrh, aby předsedom federálního shromáždění Československé socialistické republiky byl představitel slovenského národa. No rozhodně by měl být soudruh Smrkovský. Nemal by som proti tomu nic, ale jedno z těch hlavních troch měst vládní by jsme potřebovali my Slováci. Soudruh Smrkovský. No v čele samozřejmě já bych chtěl len Smrkovského, zas len. To nevadí, že není Slovák? No to nám to nevadí, hlavně aby byl člověk. A on teda je, to samozřejmě. Nacionalisticky vedená kampaň za předsedu nového parlamentu je v podstatě útokem na Smrkovského. Ten 5. ledna pronáší smířlivý projev v televizi a je dalším mužem ledna, který mizí ze scény. Proto najít státu, socialismu, polednové politice prospěšné řešení. To znamená vzájemně chápat své problémy. V Čechách a na Moravě chápat, že Slovensko v historii nemělo s českou politikou vždy nejlepší zkušenosti. Na Slovensku zase chápat nevyřešené a znervozňující obtíže teprve se formující národní politiky české. Praha, 24. ledna 1969. V Karolínu se poklonil národ Janu Palachovi. Všechny dosavadní formy protestu se už zdály být vyčerpány. Asi proto ten osobní a zoufalý výkřik. Předvečer pohřbu Jana Palacha demonstrovala mládež v centru Prahy. Veřejná bezpečnost tvrdě zakročila a mužové ledna jí za to poděkovali v novinách. V lednu a březnu 69 se konaly odborové sjezdy. Zástupci pracujících sice neupírají komunistické straně její vedoucí úlohu, ale také se nebojí veřejně a nahlas vyslovit své. Jsme si velmi dobře vědomi, v jaké situaci se naše republika nachází. Není třeba nás poučovat ani napomínat. Odmítáme tvrzení, jako bychom nechtěli uznat vedoucí úlohu komunistické strany Československa v naší společnosti. To však neznamená, že se hodláme pasivně podřizovat každému rozhodnutí a necháme se reglementovat, jak tomu bylo v předlednovém období. Revoluční odborové hnutí je v současné době jediným demokraticky zvoleným reprezentantem v tomto státě. Velice lituji, že zde nesedí sovětská delegace, aby se na vlastní oči přesvědčila, jak jsme jednotní a jak jsme odhodláni vybudovat socialismus s lidskou tváří a řešit si své problémy sami. Domnívám se, že pro dokončení obrodného procesu je bezpodmínečně nutné, aby i ústřední výbor KSČ se stal alespoň stejně demokraticky zvoleným reprezentativním orgánem, ve kterém už nebudou ti, kteří důvěru straníků i všeho lidu ztratili, nebo kteří ji dokonce nikdy neměli. Koncem března vrcholilo mistrovství světa v hokeji. Tradiční utkání dvou rivalů dostalo za těchto poměrů novou dimenzi. Když i druhý zápas se sovětskými hokejisty skončil naším vítězstvím, vyšly tisíce lidí do ulic. V Praze zřejmě provokatér vzal dlažební kostku a hodil do výkladní skříně Aeroflotu. Z velké oslavy se stal incident. A incident se stal záminkou. Soudruh Dubček nedokáže udržet v zemi pořádek. Je nutné najít někoho s pevnější rukou. Za 14 dnů 17. dubna byl ten někdo nalezen. Gustáv Husák.
energický organizátor, který slíbil splnit myšlenky Velkého ledna a vyvést společnost z krizového stavu. Před 5 roky rehabilitovaný politický vězeň z 50. let rozpoutá za pár měsíců důsledné čistky mezi členy KSČ a nejen jimi. Do vězení snad nejde nikdo, aspoň v té první fázi. Po Smrkovském je na řadě Dubček. Z prvního tajemníka UVKSČ se stává předsedou parlamentu. Je zvolen 28. dubna 1969. Stále si ještě myslí, že se mu podaří zachovat něco z polednové politiky. Za 6 měsíců je jmenován velvyslancem v Turecku a za dalších 6 měsíců už je zaměstnancem západoslovenských státních lesů. V červnu 1970 odchází z politické scény Oldřich Černík. V květnu 1970 přilétá do Prahy Leonid Iljič Brežněv, aby podepsal novou smlouvu o přátelství a vzájemné spolupráci. Na letišti ho vítá také poslední z mužů ledna. Ve funkci prezidenta vydrží ještě 5 let. Celé 4 měsíce probíhají prověrky. Tisíce lidí přicházejí o zaměstnání, další tisíce ponesou i s rodinami Kainovo znamení zrádců dělnické třídy, za jejíž monterky se monopolní politická moc opět schovává. Podpisy, pečeti, stisky rukou a šampaňské stvrzují smlouvu mezi pánem a vazalem. Ve jménu našich národů tak činí nejvyšší funkcionář komunistické strany. Ale ta strana nemá už nic společného ani s lidem, ani s lidmi nahnanými na hradní nádvoří a donucenými mávátky a vlaječkami dávat najevo lásku k tomu, kdo nás znásilnil, kdo zastavil kolo dějin na 20 let. Strana, ač to v tuto chvíli tak nevypadá, kráčí do slepé uličky. Do uličky, ze které už není návratu.